jsme tygrisy a ne potkani, nám v noci často není dost paní, a jako správní krysí pokaři, máme vousy na tváři. Ocas nám jak špagát, blandá po zemi, vysovice, smeďák, to je naše území. Oči si můžem zakrýt ušima a naše srst je pěkně zježená, umíme jako správní okaři špičatě se zatvářit. Ze všeho nás nejvíc baví hlodání, naše hlody často ale jsou jen zasmání. Jedna věc musí být jasná, na smetišti musí být vždycky a za všech okolností pořádek.